Bože můj nebeský, jdu na mě peskností, že můj milý leží ve velké nemoci, ve velké nemoci. Kdybych já věděla, že jemu pomůžu, zajela bych já mu pro červenou růžu, pro červenou růžu. Kdybych já věděla, že mě nyníž umří, dala bych já tobě košilku zlaté šít, košilku zlatém šít. Dala bych já tobě košilku zlatém šít a prospat na Boha, aby ti dal okřít, aby ti dal okřít. Malujte, máte tam všichni. Tetička Mikulčíková provozuje zvyk, který v dnešním světě vypadá jako z říše snů. Chodí za umírajícími a loučí se s nimi, povídá si s nimi, zaspívá jim, když si to přejí. A my, lidé vychovaní v materialismu, kteří se smrti mnohdy bojíme, ignorujeme ji nebo se tváříme, že snad ani neexistujeme, si to nedovedeme představit. Staňa Inger si lehl do postele, zahraje tady nemocného staříčka a je to věnováno k památce tetiččiného manžela Františka Mikulčíka z Vacenovic, což byl muzikant, zpěvák, udržovatel lidových tradic v obci. Takže vystoupí jednak jeho manželka, tetička, kterou jste viděli, její syn Libor, a vnučka tetičky Markéta Lukešová Mikulčíková a její bratr Marek. A současně nám tady zaspívají Mariánky z Vacenovic, o tom vám už říkal doktor Holcman. Tak děvčata do toho.